My jsme na rozdíl od posledních třech zápasů, kdy jsme pořád doháněli náskok soupeře, dneska dobře začali, v 7 minutě jsme vedli 2-0, my jsme ten zápas parádně rozehraný, ale v tom časném vylučování jsme dostali soupeře na koně, soupeř do tlaku a hru srovnal. A přestože jsme měli ve druhé, ve třetí třetině nějaké šance, jsme dokázali proměnit a nakonec myslím teda ze štěstím, že jsme to ten výsledek ubránili. Tak samozřejmě já budu mluvit opačně, my jsme ten začátek prospali, my jsme těch prvních 10 minut byli ustrašený a soupeř toho dokázal využít a takovýhle mužstvo, když se dostane do vedení, tak to pak ukázalo celý zápas, že, jo, že si věří. A my jsme se pak zvedli v té druhé a třetí třetině, bych musel pochválit za tu bojovnost, za nasazení, ale bohužel hokej se hraje na branky a už jsme dali jenom jednu a proto hosté vyhráli. Ale říkám, musím pochválit mužstvo od golmana až po posledního hráče za tu bojovnost a za to zasazení druhou a třetí třetinu. Čím se to vysvětluje, tyhle nástupy, protože to není první zápas, nevím, jak se třeba doma o tom Nevím, tak samozřejmě ty hráči připravujeme na začátek zápasu, měli by být vyhecovaný, zatím nevím, nemůžu vám to zodpovědět, čím to je, že začneme takhle laxně, s nějaká nervozita, nevím. Televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny.